tvůj duch se náhle octne sám, vzdán krypty šerým myšlenkám. Jediný z lidí nevyslídí tajemství, které čas tvůj řídí. Buď tichý v pusté samotě, opuštěn nejsi, netušíš. Duchové mrtvých, kteří tě v životě znali, dlí ti blíž i ve smrti. A z vůlí svých ve stín tě vhalí, zůstaň tich. Noc třeba s jasnou, zastře mrak a nezhlédne víc hvězdný zrak. Z nebeských trůnů, jež se skvějí, smrtelným dány za naději. Rudnoucích terčů prázdný tvar změní tvá mdloba na požár a na horkost, jež chtít tě bude uvěznit navždy v síti rudé. Myšlenky k nezaplašení, vidění k nepomizení, nikdy se z duše nevytratí, jak rosa, která trávu zlatí. Vánek, dech boží, stišil hlas a nad vrcholem mlhy pás. Stín, stín, leč bez porušení, je symbol jen a znamení. Hle, jak se v kostrách stromů chví tajemství, věčných tajemství. Edgar Allan Poe, Zánik domu Asherů. První část. Son cœur est un lit suspendu, sitôt qu'on le touche, il résonne. Jeho srdce je loutna zavěšená. Sotva se ho dotkneš, zní. De Beranger. Po celý kalný, ponurý podzimní den, v němž se neozval jediný hlásek, v němž tísnivé mraky visely z nízké oblohy, projížděl jsem zcela sám na koni neobyčejně pustou končinou země. A teprve s večerními stíny dorazil jsem na dohled k neblahému domu Asherů. Nevím proč, ale jak jsem jen na dům pohlédl, zaplavil mou duši nepřekonatelný stesk. Říkám nepřekonatelný, neboť jej nezmírnilo ani dojetí. To napůl slastné, poetické dojetí, s jakým prožíváme i nejčernější obrazy smutku a děsu v přírodě. Zahleděl jsem se na scenérii před sebou. Na vlastní dům a prosté rysy krajiny kolem. Na holé zdi, na prázdná, očím podobná okna. Na pár trsů bujné ostřice, na několik bílých kmenů zetlelých stromů. Hleděl jsem na to všechno s takovou sklíčeností v duši, jakou nemohu přirovnat k žádnému pozemskému zážitku. Snad jen k rozčarování poživače opia. K tomu krutému skoku do všedního dne, kdy rouška snu ohavně spadne. Na srdce mi dolehl mrazivý chlad. Skleslost, ošklivost. Myšlenky prostoupila neskonalá pustota a ničím na světě nedokázal jsem vykřesat z fantazie špetku vznešenosti. Co to jen je, uvažoval jsem. Co mne tak podlomilo při pohledu na dům Asherů? To byla záhada, kterou jsem nedovedl rozluštit a nemohl jsem ani zaplašit šeré přeludy, které na mne v zamyšlení dotíraly. Musel jsem znouze přijmout neuspokojivý závěr, že určitá seskupení i prostých přírodních jevů mají nepochybně moc takto na nás působit. Avšak rozbor té moci je přece jen nad náš rozum.
Pak jsem si řekl, že snad stačí pozměnit uspořádání scény či jen některých drobností v celkovém seskupení a truchlivý dojem se zmírní anebo docela pomine. S touto myšlenkou jsem zabočil k sráznému břehu černého ponurého močálu, jehož lesklá hladina přiléhala až k obydlí, avšak zde jsem ještě otřesnějším než prvé hleděl jsem dolů na obrácený zrcadlový obraz šedé ostřice, přízračných kmenů, prázdných očí oken. A přece jsem byl odhodlán pobýt v tomto truchlivém domě několik týdnů. Jeho majitel Roderick Asher býval jedním z druhů mých dětských her, ale od našeho posledního setkání uběhlo už mnoho roků. Nedávno jsem však na vzdáleném venkově dostal od něho dopis. Dopis, na který pro jeho vášnivý, naléhavý tón nebylo možno odpovědět jinak než osobní návštěvou. Již rukopis prozrazoval nervové rozrušení. Pisatel hovořil o vážné tělesné chorobě, o duševní poruše, která ho přísužuje, o vroucím přání spatřit mne, svého nejlepšího, ba jediného osobního přítele, v naději, že mu má milá společnost přinese v nemoci úlevu. A právě pro způsob, jakým mi to všechno sděloval, s jakou niternou naléhavostí mne o to žádal, nemohl jsem váhat a bez odkladu jsem uposlechl této, vím dobře, prapodivné výzvy. Třeba, že jsme jako hoši bývali důvěrnými kamarády, věděl jsem toho o svém příteli vskutku málo. Býval vždy přehnaně uzavřený. Byl jsem si však vědom, že jeho starobylý rod slul od nepaměti vzácnou citlivostí, která se už věky projevovala v četných jemných uměleckých dílech. V době nedávné pak o ní svědčí časté skutky štědré a přece nevtíravé dobročinnosti. A také náruživý zájem o hudbu, totiž spíše o její složité formy, než o její obecně přijatou a srozumitelnou krásu. Dověděl jsem se také velmi pozoruhodnou věc, že kmen rodiny Asherů, odpradávna nesmírně vážený, nevydal ze sebe nikdy sebemenší trvalou poboční větev. Jinými slovy, že celá rodina pochází, a kromě nepatrných a velmi dočasných výjimek pocházela, z jediné přímé linie. Když jsem pak přemítal o tom, jak dokonale se vlastnosti panství shodují s vlastnostmi rodu, o tom, jak se obojí během dlouhých staletí patrně navzájem ovlivňovalo, usoudil jsem, že snad právě tento nedostatek, ta chybějící poboční větev, a tedy i neúchylné přenášení dědictví i jména z otce na syna, nakonec obě složky ztotožnily. Takže dědičný titul splynul s podivným dvojvýznamným pojmenováním Dům Asherů. A tento pojem zahrnoval v myslích venkovských lidí, kteří ho užívali zřejmě rodinu i rodinné sídlo. Jak jsem již řekl, měl můj poněkud dětinský pokus, totiž, že jsem pohleděl dolů na hladinu močálu, jediný účinek. Zesílil první úděsný dojem. Není pochyby o tom, že čím silněji jsem si uvědomoval, jak mne zachvacuje strach, byl to pověrečný strach, proč to nepřiznat, tím rychleji sám strach rostl. Dávno jsem věděl, že všechny pocity vyvolané hrůzou podléhají tomuto paradoxnímu zákonu a snad tedy jen proto, když jsem zas odvrátil oči od obrazu ve vodě a upřel je přímo na dům, vyvstala mi v mysli zvláštní představa. Představa opravdu tak absurdní, že ji uvádím jen, abych ukázal strhující moc těchto tísnivých prožitků. Vydráždil jsem do té míry svou obrazotvornost, že jsem opravdu uvěřil, že celou budovu i vše kolem ní obestírá ovzduší, které je vlastní jen sídlu a nejbližšímu okolí. Ovzduší, které se v ničem nepodobá povětří nad námi, ale vyvěrá ze strouchnivělých stromů, šedých zdí, zamlklého močálu. Otravné, mystické výpary, tíživé a lezavé, takřka neznatelné s nádechem barvy olova.
Setřásl jsem z mysli to, co nemohlo být ničím jiným než snem. A začal jsem zevrubně zkoumat skutečný vzhled budovy. Nejnápadnější se mi na ní zdála její nesmírná staroba. Věky ji notně znetvořily. Celý zevnějšek pokrývala drobounká plíseň, jejíž tkanivo splývalo v jemné spleti z okapů. A přece nedělal celek dojem nějakého mimořádného rozpadu. Nikde jsem neviděl pobořené zdivo. Třeba, že části dosud zcela zachovalé ostře kontrastovaly s jednotlivými kameny, které se již drolily. V mnohém mi to připomínalo klamnou soudržnost starého řezbářského díla, jež léta a léta trouchniví v opuštěném sklepě, nerušeno sebemenším závanem čerstvého vzduchu. Přes tyto povrchové známky sešlosti neprozrazovala stavba žádnou znatelnější nepevnost. Snad oko pátravého pozorovatele by odhalilo takřka neviditelnou trhlinu, která se klikatě táhla se zhora dolů a ztrácela se posléze v kalné vodě močálu. Když jsem si všechno prohlédl, přejel jsem po krátké hrázi k domu. Sluha mi odebral koně a já jsem vstoupil pod gotickou klenbu dvorany. Odtud mne komorník neslyšným krokem mlčky odváděl spletí temných chodeb k pracovně svého pána. Nedovedu si to vysvětlit, ale mnohé věci, které jsem cestou zahlédl, prohloubily temné pocity, o kterých jsem se zmínil. Předměty kolem mne, ať to byly řezby na stropech, chmurné čalouny na stěnách, ebenová černí podlahy, nebo fantasmagorické heraldické trofeje, které se při každém kroku rozřinčily, byly sice věci, na jaké jsem byl od dětství zvyklý, a rád jsem si přiznával, jak je mi to všechno běžné, přece však jsem úžasl nad neobvyklostí představ, které tyto obyčejné zjevy podnítily. Na jednom schodišti jsem se setkal s rodinným lékařem. Měl jsem dojem, že mu z tváře čiší jednak potěuchlost, jednak rozpaky. Poplašeně mne pozdravil a šel dál. Tu komorník rozevřel dveře a uvedl mne k pánovi. Pokoj, do kterého jsem vstoupil, byl velmi prostorný a vysoký. Okna tu byla dlouhá, úzká, lomená a tak vysoko nad černou dubovou podlahou, že byla z místnosti naprosto nepřístupná. Mřížovým sem pronikaly chabé záblesky karmínových červánků, které zřetelněji ozařovaly jen nápadnější předměty na blízku. Marně jsem se však namáhal dohlédnout do odlehlejších koutů komnaty či do výklenků klenutého prolamovaného stropu. Po stěnách visely tmavé drapérie. Celkové zařízení bylo bohaté, ale nepohodlné, zastaralé a schátralé. Povalovalo se tu mnoho knih a hudebních nástrojů. Ty však obraz nikterak neoživovaly. Cítil jsem, že dýchám ovzduší smutku. Úděsný, niterný a nezaplašitelný stesk snášel se všude a vše prostupoval. Jakmile jsem vstoupil, zvedl se Asher z pohovky, na které ležel natažený a nadšeně vřele mne uvítal. Zprvu mne napadlo, že je v tom až přemíra srdečnosti, jakási chtěnost znuděného světáka. Avšak krátký pohled na jeho tvář mne přesvědčil o jeho naprosté upřímnosti. Usedli jsme a když se chvíle mi zamlčel, hleděl jsem na něj s pocitem spola soucitu, spola hrůzy. Opravdu neznám člověka, který by se v tak krátké době tak strašlivě změnil, jako se změnil Roderick Asher. Jen stěží se mohl uvěřit, že ta lidská troska přede mnou je totožná s druhem mých chlapeckých let. A přece rysy jeho tváře nestratily nic ze své pozoruhodnosti. Mrtvolně bledá pleť, oči velké, průzračné a nesrovnatelně třpitné. Rty poněkud tenké a velmi bledé, přitom však nádherně vykrojené. Nos jemného židovského tvaru s neobvykle širokým chřípím. Něžně vykroužená brada, jen málo vyčnělá, zračící jistý nedostatek duševní energie. Vlasy měkčí a tenčí než pavučina. Tyto rysy spolu s nepřiměřeným rozpětím lebky nad spánky vytvářely zjev, na který nelze jen tak zapomenout.
A hle, stačilo jen trochu vyšinout základní charakter těchto rysů a výraz, který kdysi vyjadřovali. A nastala taková změna, že jsem byl na pochybách, s kým mluvím. Nejvíce jsem se ulekl, ba zděsil, nynější příšerné bledosti pleti a nezemského lesku očí. Také své hedvábné vlasy nechával růst zcela nepěstěně. A když jsem viděl, jak mu jejich rozcuchané tenonké pramenky spíše povlávají, než splývají kolem tváře, nemohl jsem při vší snaze spojit jejich rozháranost s představou něčeho prostě lidského. V chování mého přítele mne okamžitě zarazila rozpolcenost, nedůslednost. A brzy jsem poznal, že pramení z matných a marných pokusů přemoci ustavičné chvění, jakousi nesmírnou úzkost. Na něco podobného jsem byl vlastně už připraven jednak jeho dopisem, jednak jsem si vybavil určité sklony patrné už v dětství a také jsem mnohé poznal z jeho příznačné tělesné soustavy a temperamentu. Chvíle mi se choval bujaře, chvíle mi sklesle. Hlas mu rychle přecházel od zajíkavé nerozhodnosti, kdy v něm patrně životní síla na dobro uhasla, až k jakési rázné stručnosti. K úsečnému, důraznému, nespěchavému a hrdelnímu tónu. K té stěžklé, pečlivě vážené a bezvadně artikulované duté mluvě, jakou slýcháme u zatvrzelých pianů či nevyléčitelných kuřáků opia ve chvílích nejsilnějšího rozrušení. Tímto způsobem hovořil o smyslu mé návštěvy, o tom, jak toužebně si přál mě vidět a jakou útěchu ode mne očekává. Dosti obšírně líčil povahu své choroby. Byla to podle jeho názoru vada vrozená a rodová, na kterou marně hledá lék. Pouhá nervová předrážděnost, dodal zase v zápětí, která bez pochyby co nevidět přejde. Projevuje se řadou nepřirozených pocitů. Některé z nich, když je rozebíral, mne zaujaly i překvapily. Ale možná, že mne ovlivnili i jeho obraty a celkový způsob vyprávění. Trpěl až s rudnou přecitlivělostí smyslů. Snášel pouze jídla bez jakékoliv chuti, mohl nosit šaty jen z určité látky, vůně všech květin ho odpuzovaly, sebeslabší světlo mu trýznilo oči a ze zvuků mu nenaháněly hrůzu jen zvuky některých strunných nástrojů. Poznal jsem, že je v područí jakéhosi zvráceného děsu. Já zahynu, říkal. Já jistě zahynu na tuhle žalostnou slabost. To bude má smrt. Ano, to a nic jiného. Děsím se všeho, co přijde, ale ne přímo toho, jen následků. Třesu se při pomyšlení, že se přihodí něco malicherného, nějaká hloupost, která přivolá tu nesnesitelnou úzkost. Nebezpečí se vlastně nebojím. Bojím se jen jeho neúprosného následku, hrůzy. V tomhle vyčerpaném, zuboženém stavu cítím, že dříve či později přijde chvíle, kdy i s rozumem musím ztratit život, že jej ztratím v boji s odporným přízrakem, kterým je strach. Z jeho úryvkovitých matných narážek jsem poznal i další podivný rys jeho duševního rozpoložení. Podléhal jistým nadsmyslným představám o domě, který obýval a z kterého se už dlouhá léta na krok nevzdálil. Představám o působení sil, jejíž mystickou moc líčil příliš mlhavě, abych se zde o ní rozepisoval. Představám o tom, jak prý si jisté vlastnosti, již samé hmoty a tvaru rodinného sídla, jimž byl tak dlouho vystaven, podmanili jeho duši. Jak nakonec hmotná podstata šedých zdí a věží i kalného močálu, v němž se zrcadlili, ovládli duchovní podstatu jeho bytosti. Přece však připouštěl, byť nerad, že zádumčivost, která ho tak tíží, může mít do jisté míry přirozenější a daleko zřejmější původ. Je to těžká a vleklá choroba, ba blížící se již smrt jeho vroucně milované sestry. Jeho jediné společnice po dlouhá léta. Jeho poslední a jediné příbuzné na světě. Kdyby zemřela,
řekl s trpkostí, na kterou nikdy nezapomenu. Zůstanu zde já, zoufalý a slabý, jako poslední potomek starého rodu Asherů. Za jeho řeči přešla zvolna Lady Madeline, tak se totiž jmenovala, odlehlým zákoutím místnosti a zmizela, aniž mne spozorovala. Hleděl jsem na ně s krajním úžasem, v němž bylo i trochu hrůzy. A přece jsem si tyto pocity vůbec nedovedl vysvětlit. Sledoval jsem ji, jak se vzdaluje a všechno ve mně strnulo. Jakmile se za ní zavřely dveře, hledali mé oči bezděčně a dychtivě tvář jejího bratra. Ten však zabořil obličej do dlaní a viděl jsem, jak mu vyzáblé prsty ještě příšerněji zesinaly a jak mu jimi kanou proudy horoucích slz. Lékaři Lady Madeline si s její nemocí nevěděli již dlouho rady. Trvalá apatie, postupné vyčerpávání organismu, přechodné, ale časté záchvaty částečně kataleptické povahy, tak zněly nezvyklé diagnózy. Až dosud útrapám choroby statečně vzdorovala a až dosud nezůstávala trvale na lůžku. Avšak na sklonku večera v den mého příjezdu ji ničivá moc hubitelky zlomila, jak mi v noci Asher nevýslovně rozechvěn oznámil. I poznal jsem, že můj jediný kratičký pohled na ně byl patrně i pohledem posledním. Že už ji víckrát, aspoň pokud bude naživu, nespatřím. V příštích dnech jsme ani já, ani Asher její jméno nevyslovili. A po tu dobu jsem se všemožně snažil rozptýlit přítelovu melancholii. Malovali jsme a četli spolu. A nebo jsem očarován poslouchal, jak vášnivě improvizuje na svou výmluvnou kytaru. Avšak čím důvěrněji jsme se zbližovali, a tedy čím hlouběji jsem mohl proniknout do tajů jeho duše, s tím větší hořkostí jsem si uvědomoval, jak marná je veškerá snaha rozjasnit mysl, z které čiší temnota jako neměná vrozená vlastnost a prostupuje všechny hodnoty duchovního i fyzického světa nekonečnou záplavou smutku. Nikdy mi nevymizí z paměti ty unášející hodiny, které jsem trávil s pánem Asherova domu. Přece však bych se nadarmo namáhal přesněji objasnit povahu našich studií, jimiž jsme se zabývali a do kterých mne zasvěcoval. Vznětlivá, chorobná představivost vrhala na vše infernální svit. Navždy mi budou znít v uších jeho dlouhé improvizované žalospěvy. Zvláště truchlivou vzpomínku jsem si zachoval na jednu podivně přetvořenou a rozvedenou verzi divoké melodie posledního Weberova valčíku. O obrazech, v nichž si jeho složitá fantazie libovala, které se každým tahem štětce rozplývaly ve větší mlhavost a tam neděsila tím víc, čím méně jsem chápal, proč se děsím. O těchto malbách, ať si je dovedu jasně vybavit, bych se marně pokoušel sdělit víc, než co se dá obsáhnout, a je toho pramálo, pouze psaným slovem. Svrchovaná prostota, nahá linie jeho kresby, člověka přitahovala i odpuzovala. Maloval-li někdy nějaký smrtelník pouhé pojmy, pak to byl Roderick Asher. Zmínil jsem se již o chorobném stavu jeho sluchového orgánu. Pacient nesnášel žádnou hudbu, kromě jistých akordů hraných na strunné nástroje. Snad právě z tohoto úzkého výběru, kterým se také omezoval při hře na kytaru, vznikl do značné míry fantastický styl jeho přednesu. Ovšem vášeň a lehkost, s jakou improvizoval, se nedá takto vysvětlit. Jak nápěv, tak slova jeho neskrotných skladeb, nezřídka totiž improvizoval i slovní rýmovaný doprovod, byly zřejmě výsledkem oné duševní vyklidněnosti a soustředěnosti, kterou jsem u něho pozoroval jen v okamžicích vrcholného uměleckého vzepětí.
Slova jedné z těchto rapsodií jsem si snadno zapamatoval. Uchvátila mě při jeho přednesu tak mocně asi proto, že jsem tehdy poprvé z jejího skrytého, mystického významu vycítil, jak plně si Asher uvědomuje vratkou vládu svého vznešeného rozumu. Verše nazvané Očarovaný palác zněly přibližně, ne-li doslova, takto. V nejzelenějším koutu země, dobří andělé, kde sní, zvedal kdysi bílé témě palác pyšný, překrásný. V údolí, kde vládl rozum, tam hrad stál. Nad sličnější stavbou cherub nikdy křídla nerozpěl. Vlajky žluté, zlaté, slavné povlávaly na valech. To vše bylo v době dávné, v zapomenutých již dnech. A kde jaký větřík svěží si s nimi hrál. Polaskav zdi zdobných věží, rozvoněný letěl dál. V šťastné dolině té poutník viděl oknem zářícím k melodii ladné loutny, duchy v rytmu tančící. Kolem trůnu na němž seděl, v pompě královské, v lesku, jenž mu přináležel, sám panovník říše své. Palácová brána plála perlami a rubíny a jí šuměla a vála, vála po všechny ty dny, echa, kterým bylo dané šířit vdál, hlasy krásy neslýchané, vtip a moudrost, již slul král. Zlí duchové v šerém šláři přepadli však jeho říš. Truchleme, vždyť raní záři vladař nezahledne již. Sláva jež dům oblévala jak pestrý květ, němou zkazkou se teď stala dávno mrtvých let. Kdo teď zbloudí do doliny, spatří oknem krvavým hrůzné fantastické stíny křepčit k tónům drásavým. A jak peřej proudí branou, smečka zběsilá, zříjí věčně rozchechtanou. Úsměv navždy ztratila. Nejzelenějším koutu země, dobří andělé, kde sní, zvedal kdysi bílé témě palác pyšný, překrásný. V údolí, kde vládl rozum, tam hrad stál. Nad sličnější stavbou cherub nikdy křídla nerozpěl. Vlajky žluté, zlaté, slavné povlávaly na valech. To vše bylo v době dávné, v zapomenutých již dnech. A kde jaký větřík svěží si s nimi hrál, polaska v zdi zdobných věží, rozvoněný letěl dál. V šťastné dolině té poutník viděl oknem zářícím k melodii ladné loutny duchy v rytmu tančící kolem trůnu, na němž seděl v pompě královské, v lesku, jenž mu přináležel, sám panovník říše své. Palácová brána plála perlami a rubíny a jí šuměla a vála, vála po všechny ty dny, echa, kterým bylo dané šířit vdál hlasy krásy neslýchané. Vtip a moudrost
již slul král. Zlí duchové v šerém šláři přepadli však jeho říš. Truchleme, vždyť raní záři vladaš nezahlédne již. Sláva, jež dům oblévala, jak pestrý květ, němou zkazkou se teď stala dávno mrtvých let. Kdo teď zbloudí do doliny, spatří oknem krvavým hrůzné, fantastické stíny, křepčit k tónům drásavým, a jak peřej proudí branou, smečka zběsilá, zří věčně rozchechtanou, úsměv navždy ztratila. Edgar Allan Poe, Zánik domu Asherů, druhá část. Vzpomínám, jak nás myšlenky této balady zavedly k úvahám, v nichž Asher projevil názor, který uvádím ani ne tak pro jeho novost, neboť někteří lidé smýšleli podobně, jako spíš pro tvrdošínost, s jakou jej Asher hájil. Tento názor zhruba tvrdil, že rostlinstvo má schopnost vnímání. Ovšem Asherova rozháraná mysl dodala myšlence poněkud smělejší podobu. Podle něho vztahovala se tato citlivost za určitých podmínek i na říši nerostů. Nemám slov, kterými bych vylíčil celou šíři jeho přesvědčení ani jeho vášnivé zaujetí pro ně. Jeho víra ovšem souvisela, jak jsem již napověděl, s šedými kameny sídla Asherových předků. Domníval se, že podmínky oné vnímavosti jsou zde splněny souladným seskupením těchto kamenů, řádem jejich rozmístění i rozmístění plísně, která je pokrývá, i zetlelých stromů kolem a především dlouhým, ničím nepřerušeným trváním tohoto seskupení i jeho odrazu v nehybné hladině močálu. Důkaz této citlivosti je prý přece patrný v postupném, ale vytrvalém zhušťování onoho svébytného ovzduší kolem vody i zdí. Ulekl jsem se, když to řekl. Výsledek prý mohu rozpoznat v té tiché, ale neodbytné a strašlivé síle, která již staletí utváří osud jeho rodiny a která z něho udělala to, co vidím, to, co je. K těmto názorům netřeba nic dodávat. A já raději pomlčím. Naše knihy, které již léta tvořily nemalou část duchovního života nemocného, přesně odpovídaly, jak se dalo tušit, tomuto druhu fantastiky. Ponořili jsme se do četby děl, jako jsou Verver et Chartres od Greseta, Belfegor od Machiavelliho, Nebe a peklo od Swedenborga, Podzemní výprava Mikuláše Klima od Holberga, Chiromantika od Roberta Flada, Žána Danda Giné, Adela Chambra, Týkova cesta do modravých dálek a Campanellův Sluneční stát. Velmi si Asher oblíbil malé osmrkové vydání Directorium Inquisitorum od Dominikána Emerika de Girona. A nad stránkami Pomponia Meli o starých afrických satyrech a Égypanech dovedl prosnit hodiny. Největší potěchu mu však poskytovala četba neobyčejně vzácné a podivuhodné knihy v gotickém kvartu, katechismu jedné zapomenuté církve. Vigilie mortuorum secundum chorum ecclesiae moguntine. Na temné obřady z této knihy a pravděpodobný vliv, který měli na Ashera, musel jsem vzpomenout, když mi jednoho večera stručně oznámil, že Lady Madeline skonala a on, že má v úmyslu uložit její tělo, ještě než bude definitivně pohřbeno, na 14 dní do jedné z černých kobek v hlavních zdech budovy. Věcný důvod, který pro své zvláštní počínání uváděl, byl takový, že jsem si jej netroufal vyvracet. Odhodlal se prý k tomu s ohledem na neobvyklou povahu nemoci zesnulé sestry, kvůli jistým dotěrným a příliš zvídavým dotazům jejího lékaře a také proto,
že rodinná hrobka leží na odlehlém a nechráněném místě. Nechci popírat, že když jsem si vybavil podezřelou tvář osoby, kterou jsem potkal na schodech v den svého příjezdu, ani trochu se mi nechtělo stavět se proti tomu, co jsem ostatně pokládal za neškodné a nikterak nepřirozené opatření. Na Asherovu žádost pomáhal se mu osobně při ukládání mrtvé do její dočasné hrobky. Rakev s tělem jsme sami dva odnesli na místo odpočinku. Krypta, do níž jsme ji uložili, a která byla tak dlouho uzavřena, že nám v dusném ovzduší bezmála uhasly pochodně a v přítmí jsme takřka neviděli, byla malá, vlhká, bez přístupu světla a ležela velmi hluboko přímo pod křídlem budovy, v němž byla má ložnice. Za dávných feudálních dob ji zřejmě používali k nejhorším účelům jako žaláře. V pozdějším čase pak jako skladiště střelného prachu nebo jiných vznětlivých látek, neboť část podlahy a celý vnitřek dlouhé chodby, kterou jsme přišli, byly důkladně pobity mědí. Masívní železné dveře byly podobně chráněny. Byly tak těžké, že při otáčení v závěsech pronikavě skřípaly. Když jsme své truchlivé břímě složili v těchto končinách hrůzy na máry, poodkryli jsme dosud nepřipevněné víko rakve a pohlédli mrtvé do tváře. Nápadná podoba bratra a sestry poprvé teď upoutala mou pozornost. A Asher, vytušiv snad mé myšlenky, zašeptal několik slov, z nichž jsem vyrozuměl, že zesnula a on byli dvojčata a že se vždy nevýslovně milovali. Náš pohled spočinul na mrtvé jen krátce. Nemohli jsme na ní hledět bez úděsu. Nemoc, která tuto ženu sklála v rozkvětu mladých let, zanechala, jak to u všech chorob nepochybně kataleptické povahy bývá, na hrudi a ve tváři slabonký nádech zardění a na rtech onen nevěrohodný utkvělý úsměv tak hrůzný ve chvíli smrti. Opět jsme víko přiklopili a utáhli šrouby. Zamkli železné dveře a s námahou si pak razili cestu do příbytků v horní části domu, z které čišela nemenší chmura. Po několika dnech krutého žalu objevila se v projevech duševní choroby mého přítele patrná změna. Jeho obvyklé způsoby byly ty tam. Zanedbával anebo zapomínal na vše, čím se až dosud zabýval. Chvatně, poplašeně a bezcílně bloudil z pokoje do pokoje. Jeho tvář, pokud to bylo možné, ještě příšerněji zesinala. Avšak třpit jeho očí na dobro pohasl. Již jsem nezaslechl dřívější občasnou drsnost v jeho hlase. Teď bylo pro jeho mluvu příznačné jen rozechvělé tremolo, jako by se stále chvěl hrůzou. Měl jsem chvílemi dojem, že jeho nepřestajně vzrušená mysl zápasí s nějakým tíživým tajemstvím, že si dodává odvahy vyslovit je. Pak jsem byl opět nucen vykládat si vše pouhými, nepostižitelnými vrtochy šílenství, neboť jsem ho vídal, jak hodiny a hodiny vytřeštěně, soustředěně zírá do prázdna, jako by naslouchal nějakému pomyslnému zvuku. Nebylo divu, že jeho stav mě děsil, že mě nakazil. Cítil jsem, jak zvolna, ale neúprosně podléhám náporu jeho fantastických a přece podmanivých bludů. Neblahou moc těchto pocitů jsem okusil zejména v noci 7. nebo 8. dne po uložení Lady Madeline do podzemní hrobky. Ulehl jsem, ale spánek nepřicházel. Míjela hodina za hodinou. Snažil jsem se rozumem překonat nervozitu, která mne sužovala. Pokoušel jsem se sama sebe přesvědčit, že mnohé z toho a snad vše, co na mne tak ošklivě doléhá, se dá vysvětlit ponurým zařízením pokoje. Tmavými, potrhanými závěsy, které vzdouvány porivy vzmáhající se bouře nepokojně se třepotaly po stěnách
a protivně šelestili kolem ozdob mého lože. Avšak marně jsem se namáhal. Celé mé tělo se neovladatelně roztřáslo a posléze mi zavalila srdce můra nepochopitelné tísně. Když se mi přece jen s námahou zaplašil, zvedl jsem se na polštáři a zíraje úporně do černé tmy pokoje. Naslouchal jsem, nevím proč, snad puzen náhlým vnuknutím, jakýmsi hlubokým neurčitým zvukům, které se ozývaly v dlouhých intervalech, kdy bouře utichla, Bůh ví odkud. Přemožen nevysvětlitelným, avšak nesnesitelným pocitem strachu, naházel jsem na sebe chvatně šaty, již jsem věděl, že této noci neusnu. A snažil jsem se vytrhnout z žalostného stavu, do něhož jsem upadl tím, že jsem rychle přecházel po místnosti. Sotva jsem tak několikrát přešel, upoutali mou pozornost lehké kroky na sousedním schodišti. Ihned jsem poznal, že je to Asher. V zápětí také lehonce zaklepal na dveře a vstoupil s lampou v ruce. Jako obvykle měl tvář křídově bílou, ale oči mu teď navíc zářily jakousi šílenou rozjařeností. Celé jeho chování prozrazovalo potlačovanou hysterii. Jeho vzhled mne sice děsil, ale všechno bylo lepší než samota, již jsem tak dlouho trpěl. A proto jsem jeho společnost uvítal s úlevou. A ty jsi to neviděl? Řekl náhle, když se předtím kolem sebe mlčky rozhlížel. Tak ty jsi to neviděl? Ale počkej, však to uvidíš. S těmi slovy zastínil opatrně lampu, přistoupil chvatně k jednomu z oken a otevřel je do kořán vstříc bouři. Dravý Ivan Vichřice nás bezmála srazil k zemi. Byla to opravdu bouřlivá noc a přitom děsivě krásná, v hrůze i kráse fantasticky jedinečná. Smršť se zřejmě chystala propuknout v našem sousedství, neboť vítr kolem nás co chvíli prudce měnil směr a mračna, dolehající až na samé věže, se jako živá divoce valila proti sobě, jak jsme i přes jejich nesmírnou hustotu mohli pozorovat, ale přitom se vůbec nevzdalovala. Říkám, že jsme to i přes velikou hustotu mračen mohli pozorovat. A přece jsme nezahlédli ani měsíc, ani hvězdy. Nikde se neukázal jediný zákmit blesku. Avšak spodní okraj obrovských nakupenin vzdutých par, stejně jako všechny předměty na zemi kolem nás, plály v nepřirozeném světle bledě světelkujícího, ale jasně viditelného dýmného oparu, který se vznášel v prostoru a zahaloval dům. Nesmíš, na to se nesmíš dívat, řekl jsem rozechvěle Asherovi a odvedl jsem ho smírným nátlakem od okna k židli. Úkazy, kterých se děsíš, jsou jen běžné elektrické výboje, anebo je docela možné, že vznikají z těch odporných miazmat močálu. Pojď, zavřeme to okno. Vzduch je mrazivý a pro tvé zdraví nebezpečný. Podívej, mám tu jednu z tvých oblíbených romancí. Budu z ní číst, ty budeš poslouchat a tak nám ta strašná noc uběhne. Stařičká knížka, kterou jsem vytáhl, byl Šílený trist od Syra Launcelota Kenninga, ale nazval jsem ji Asherovou oblíbenou četbou spíše v smutném žertu než doopravdy. Neboť popravdě řečeno, sotva něco z její kostrbaté a nudné rozvláčnosti mohlo zajímat přítelova vznešeného, vnímavého ducha. Byla to však jediná knížka, která byla zrovna po ruce. A já jsem aspoň skromně doufal, že četba i takových nesmyslných hloupostí rozptýlí vzrušení, které zádumčivcem zmítalo. Vždyť v dějinách duševních poruch je mnoho podobných paradoxů. Kdybych byl mohl soudit podle živého, účastného výrazu, s jakým naslouchal, nebo zdánlivě naslouchal slovům té báchorky, byl bych mohl vskutku jásat nad úspěchem svého nápadu. Došel jsem k známému místu příběhu, kde hrdina knihy Ethelred po marných pokusech dostat se po dobrém do poustevníkova příbytku chce se vstupu domoci násilím. Líčí se to, jak si snad vzpomínáte, těmito slovy. A Ethelred od přírody zmužilý a nyní po silném víně, jež vypil ještě silnější, nemařil více čas vyjednáváním s poustevníkem, jenž byl v skutku neústupný a zlovolný, ale pociťuje na plecích déšť a obáva je se nadcházející bouře,
pozdvihl svůj palcát a několika ranami vyrazil ve dveřích otvor pro svou obrněnou ruku a poté vniknuv dovnitř, rozbil, rozerval a roztříštil vše napadrť, takže lomos a dutý praskot dřeva se rozléhal a šířil po celém lese. Když jsem skončil tuto větu, trhl jsem sebou a na okamžik přestal číst, neboť se mi zdálo, třeba že jsem si hned řekl, že mne tak mate zítřelá obraznost, že odkud si z nějaké odlehlé části domu mi k uším nejasně doléhá zvuk, který pro svou naprostou podobnost by mohl být ozvěnou, samozřejmě zdušenou a matnou, právě toho praskotu a lomozu, který sir Lancelot tak důkladně vylíčil. Byla to nepochybně jen náhodná schoda, co mne tak zarazilo, neboť uprostřed drnčení okenních rámů a obvyklého hukotu a kvilu rozpoutávající se bouře mohl mne ten zvuk sám stěží upoutat či znepokojit. Četl jsem dál. Sotva však dobrý rek Ethelred vstoupil, pojal ho hněv i úžas, neb tu pozlovolném poustevníkovi nespatřil nejmenší stopy. Místo něho seděl před ním šupinatý, ohyzdný, velikánský drak s ohnivým jazykem a střežil zlatý palác se stříbrnou podlahou. A na stěně visel tu štít z lesklé mosazy s tímto nápisem. Kdo vstoupil sem, vítězem byl. Kdo draka sklál, štít vydobil. A Ethelred, máchnuv palcátem, udeřil draka do hlavy. Ten se před ním skácel a vydechl naposled svůj otravný dech s řevem tak strašlivým a třeskutým a k tomu tak pronikavým, že si Ethelred před tím ohavným zvukem, jaký ještě nikdy nezaslechl, musil dlaněmi zacpat uši. Opět jsem náhle ustal. Nyní opravdu s trapným úžasem, neboť v tomto okamžiku jsem již nebyl na pochybách, že skutečně slyším. Třeba, že jsem nemohl určit směr, odkud to přicházelo. Tichý a patrně vzdálený, ale ostrý, táhlý, prapodivný skřípot a jek, přesně odpovídající tomu, co ve mně vyvolal právě vylíčený nezemský skřek draka. Při této druhé neuvěřitelné schodě zaplavilo mne množství rozporných pocitů, v níž převládali údiv a krajní strach. Přesto jsem měl dost ducha přítomnosti, abych sebe menší poznámkou nerozjitřil citovou rozervanost svého společníka. Vůbec jsem si nebyl jist, zda také on zaslechl ty zvuky. Třeba, že v posledních několika minutách změnil pravda podivně své chování. Zprvu seděl proti mně, teď však zvolna otáčel křeslo tak, že posléze seděl čelem ke dveřím pokoje a tak jsem jen částečně mohl pozorovat jeho tahy. I když mi neuniklo, jak se mu chvějí rty, jako by neslyšně co si šeptal. Hlava mu poklesla na hruď. Věděl jsem však, že nespí, a to podle široce strnule otevřeného oka, které jsem zahlédl z profilu. Této domněnce odporoval i pohyb jeho těla. Kolébal se totiž lehonce ze strany na stranu. Nepřetržitě, jednotvárně se pohupoval. Chvatně jsem vše přelétl očima a vrátil se k vyprávění sira Lancelota, které takto pokračovalo. A když rek ušel drakově strašlivému hněvu, vzpomněl si na mosazný štít i na jeho čaromoc, kterou teď zlomil. I odklidil zdechlinu z cesty a po stříbrné dlažbě zámku srdnatě zamířil k místu, kde na stěně visel štít. Ten však nesečkal, až k němu hrdina dojde. Nýbrž s ohlušujícím, strašlivým třeskem se sám zřítil k jeho nohám na stříbrnou podlahu. Sotva jsem vyslovil poslední slabiky, uvědomil jsem si, že se kdesi rozlehla zřetelná, dunivá a kovově řinčivá, zřejmě však stlumená rána, jako by v tom okamžiku skutečně dopadl těžký kovový štít na stříbrnou podlahu. Úplně vysílen jsem vyskočil, avšak Asher se nerušeně, odměřeně kolébal dál. Upřeně třeštil oči před sebe, po celém těle stuhlý jako kámen.
Když jsem mu však položil ruku na rameno, celá jeho postava se otřásla. Rty se zachvěly matným úsměvem a všiml jsem si, že cosi tiše, chvatně, blekotavě šeptá, jako by nevnímal, že jsem u něho. Naklonil jsem se až k němu a posléze jsem pochopil obludný dosah jeho slov. Není slyšet? Ale ano, já to slyším a slyšel jsem to. Už dřív, dávno, dávno, už tolik minut, tolik hodin, tolik dní už to slyším. Ale neměl jsem odvahu. Já ničem a já ubožák, obědami. Neměl jsem odvahu. Odvahu promluvit. Uložili jsme ji do hrobky živou. Neříkal jsem ti, že mám příliš citlivé smysly? Teď ti říkám, že jsem ji slyšel. Už když se poprvé slabunce pohnula v dutině rakve. Všecko jsem slyšel už dávno, tolik dní. A přece jsem neměl odvahu. Neměl jsem odvahu promluvit. A teď, dnes v noci, Ethelred k smíchu. On, že vylomil v poustevně dveře a drak, že smrtelně chroptěl a štít, že hřinčel. Nebyla to spíše její rakev, jak praskala. No pověz, neskřípali železné závěsy jejího žaláře? Nebylo slyšet, jak se dobývá z měděného podsklepí? Oh, kam jen prchnout? Vždyť už to, co nevidět bude. Což mi nechvátá vyčíst, jak jsem si s pohřbem pospíšil. Neslyšel jsem snad její kroky na schodech, což pak nepoznávám ten těžký, děsivý tlukot jejího srdce. Šílenče! Tu až rozběsile vyskočil a vyrážel každé slovo, jako by si roval duši z těla. Šílenče! Říkám ti, že v tomto okamžiku stojí přede dveřmi. A nadlidské vypětí, s kterým pronesl tuto větu, jako by v sobě tajilo moc zaklínadla. Zvolna se rozevřely bytelné, ebenové vrátně obrovských starodávných dveří, na které Asher prstem ukazoval. Způsobil to náhlý průvan, ale tam, za těmi dveřmi, stála opravdu vysoká zahalená postava Lady Madeline Asherové. Její bílý rubáš byl skrvácený a celé vyzáblé tělo bylo poseto stopami po urputném zápasu. Vteřinu zůstala stát na prahu a jen se chvěla a vrávorala. Pak s tichým sténavým vzlikem padla dovnitř. Padla na bratra, kterého vzběsilé a teď opravdu poslední smrtelné křeči strhla na zem. Mrtvého. Oběť hrůz, které předvídal. Zděšeně jsem prchal z pokoje. Prchal jsem z domu. Když jsem ujížděl po staré hrázi, bouře dosud běsnila. Náhle šlehlo přes cestu ohnivé světlo. Ohlédl jsem se, chtěl jsem se podívat, odkud se vzala tak neobyčejná záře. Vždyť za mnou byl jen ohromný dům a jeho stín. To měsíc tak zářil. Zapadající krvavě rudý měsíc v úplňku. Jasně prosvítal trhlinou v domě. Dříve sotva rozeznatelnou, táhnoucí se klikatě od střechy až k základům. Jak jsem na ní upřeně hleděl, začala se rozsedlina rychle šířit. V tom zadul mocný vichr a do očí mi zableskl celý kotouč měsíce. Hlava se mi roztočila závratí, když jsem viděl, jak se mohutné zdi na kusy rozpadají. Pak se ozval táhlý, burácivý řev jako hlas tisícerých vod. A hluboký černý močál u mých nohou se chmurně a teskně zavřel nad troskami domu Asherů.
od dětských let já nebýval jak ostatní. Já nevnímal, co ostatní. Já nepoznal vášeň či cit, jenž druhé rval. Z tohoto zdroje netryskala ani má trýzeň. Nezlákala mých druhů radost duši ke svým hrám. Co miloval jsem sám. Pak v dětství, za jitra jímž vzplálo bouřlivé žití, vyvstávalo z hlubiny zla i nad dobrem tajemství, kterým poután jsem. Z proudu, jímž pramen vdál se valí, z útesu srázné rudé skály, ze slunce v zlatém výření putujícího jesení, z blesku, když v letu oblohou mžiknutím míjel duši mou, z hromu, z bouře, z černa mraku, jenž v mém zádumčivém zraku zbytek nebes modrý byl, v démona mě proměnil. Edgar Allan Poe, Berenice. Dice bant mihi sodales, si se pulchrum amice visitarem, curas meas aliquantulum fore levatas. Říkali mi druhové, že navštívím-li hrob své milé, mým strastem se trochu uleví. Ibn Ziyad. Strast má mnoho tváří, bída světa mnoho podob. Klene se nad širým obzorem jako duha. Má barvy právě tak pestré jako ten oblouk, právě tak členěné a přece tak důvěrně prolínavé. Klene se nad širým obzorem jako duha. Jak jen mohu z pojmu krásy odvodit předobraz ošklivosti? Ze znamení míru podobenství žalu. Ale tak, jako v etice je zlo základem dobra, tak v životě radost plodí žal. Buď je vzpomínka na minulou slast dnešní mukou, anebo se úzkosti, které prožíváme, zrodily z rozkoší, které jsme mohli prožívat. Mé křestní jméno je Egeus. Rodinné jméno vám neprozradím. Ale v celé zemi není starobylejších zemí, než jsou dvorany mého ponurého, šerého, rodného hradu. Říká se o nás, že jsme rodem blouznivců. A věru je mnoho zarážejících, přesvědčivých důkazů této pověsti. Vnější podoba rodného sídla, fresky v přijímacím salonu, čalouny v ložnici, tesané pilíře ve zbrojnici, ale zejména galerie starých obrazů, sama architektura knihovny a konečně i prapodivný výběr knih. Vzpomínky z nejranějších let jsou spojeny s tímto pokojem a s jeho svazky. O těch však nechci hovořit. Zde zemřela moje matka. Zde jsem se narodil. Ale jak plané a pohodlné je tvrdit, že jsem nežil už dřív. Že duše nemá předživotní existenci. Vy to popíráte? Nechme to na pokoji. Sám jsem o tom přesvědčen, ale nemíním přesvědčovat druhé. Mám v sobě vzpomínku na éterické bytosti. Na oduševnělé, výmluvné oči. Na melodické a přece smutné tóny. Vzpomínku, kterou nelze potlačit. Vzpomínku jako stín mlhavou, proměnou, neurčitou, nestálou a jako stín nezapuditelnou, dokud bude svítit slunce mého rozumu.
V tomto pokoji jsem se narodil. Zde jsem procitl z dlouhé noci jistě jen zdánlivé nicoty přímo do pohádkových končin, do paláce fantazie, do přeludných říší mnišského rozjímání a učenosti. A není divu, že jsem kolem sebe těkal úžaslým dychtivým zrakem, že jsem v knihách proležel své chlapectví a prosnil mládí. Ale je podivné, že léta míjela a zralý věk zastihl mne dosud v sídle otců. Je podivuhodné, jaký kal zavalil prameny mého žití, podivuhodné, jaký závratný zlom nastal v povaze mého denodenního myšlení. Skutečnosti světa na mne působily jako přeludy, a jen jako přeludy, ale nespoutané představy z říše snů se oplátkou nestaly obsahem mé všední existence. Staly se vpravdě naprostou a jedinou mou existencí. Berenice byla má sestřenka. Vyrůstali jsme spolu v otcovských zdech. Ale rostli jsme každý jinak. Já s chatrným zdravím, pohroužen do chmur. Ona čilá, líbezná, překypující svěžestí. Ráda se toulávala po kopcích. Já jsem si oblíbil osamělé hloubání. Já uzamčen do svého srdce, tělem i duší pohroužen do hlubokých úmorných meditací, zatímco ona lehce těkala životem a nikdy nepomyslila na stíny křížící cestu nebo na tichý let černokřídlých nočních hodin. Berenice. Zavolám její jméno Berenice a z šedých ruin paměti rázem vyburcují tisíce vzrušených vzpomínek. Ach, jak živý je teď její obraz přede mnou. Jako v dávných dobách jejich bezstarostných radovánek. O, nádherná, přece tak fantastická krása. O, Silfo v kouzelných křovinách arnheimských. O, Najádo v jejich fontánách. A náhle vše zahalí tajemství a hrůza. Z všeho je příběh, který lépe nevyprávět. Choroba. Smrtelná choroba zachvátila jako smršť její tělo. Před mýma žasnoucíma očima ji přepadla ta změna, prostoupila její mysl, vlastnosti, povahu a rozleptávala zákeřným, strašlivým způsobem i samu podstatu její osobnosti. Běda. Ničitelka přišla a odešla. A oběť? Tam se poděla. Nepoznával jsem ji. A nebo jsem ji už nepoznával jako Berenice. V té předlouhé řadě neduhů, které se přidružily k oné osudné a hlavní chorobě, jež tak úděsně zvrátila celou sestřenčinu bytost, byla snad nejmučivější a nejúpornější jakási padoucnice, končící mnohdy tranzem. Tranzem, který se podobal skutečné smrti a z kterého obvykle procitala s otřesnou náhlostí. A zatím má vlastní nemoc. Bylo mi řečeno, že svůj stav nemám zvát jinak. Tedy má vlastní nemoc mne rychle zachvacovala a posléze propukla v dosud neznámé, podivné podobě manické posedlosti, která ve mně hodinu co hodinu rostla a sílila a nakonec si mne nepochopitelně zcela podmanila. Tato monomanie, musím-li tomu tak říkat, spočívala v chorobné citlivosti o něch duševních vlastností, které metafyzikové označují jako prvky soustředění. S největší pravděpodobností mi nerozumíte, ale obávám se, že není prostředků, jimiž bych pouze průměrnému čtenáři sdělil představu o tom niterném, vášnivém zaujetí, s nímž se mé uvažovací schopnosti, abych nemluvil příliš odborně, hroužili a propadávali do pozorování i těch nejobyčejnějších předmětů tohoto světa. Hodiny a hodiny neúnavně dumat nad nějakou titěrnou drobností na okraji či v tisku knihy. Většinu letního dne probloumat nad kuriózním stínem dopadajícím šikmo na čaloun či podlahu. Probdít celou noc civěním do nehasnoucího plamene lampy nebo žhavého popela. Prosnít dny nad vůní květiny,
Jednotvárně opakovat nějaké banální slovo, až ten zvuk věčnou repeticí přestane mysli sdělovat jakýkoliv pojem. Dlouhým úporným znehybněním ztrácet pocit pohybu či fyzické existence. To bylo jen několik z běžných a méně zhoubných vrtochů, které mi připravil můj duševní stav. Stav, který jistě postihl i jiné, ale který se vymyká jakémukoliv rozboru či vysvětlení. Ale aby mi bylo dobře rozuměno, tuto nepřiměřenou, vážnou, chorobnou pozornost, probouzenou podněty v jádře nicotnými, nelze zaměňovat s hloubavým sklonem vlastním veškerému lidstvu, a zvláště lidem s vnímavou obrazotvorností. A nebyl to ani, jak by se na pohled zdálo, nějaký vypjatý, přehnaný stav takového sklonu. Nýbrž od základu, v podstatě, něco odlišného. V prvním případě se snílek nebo nadšenec zaujme obvykle nemalichernou věcí a pak nevědomky tuto věc ve spleti závěrů a úvah ztrácí z dohledu, až na konci snění, často velmi slastného, shledává, že iniciamentum, neboli prvotní podnět jeho zahloubání, mu naprosto zmizel a vyprchal. U mne byl tento podnět neúchylně malicherný. Třeba, že se mému vyšnutému zraku jevil zkresleně a neskutečně významný. Ani jsem se nepokoušel o nějaké závěry a těch několik, ke kterým jsem přece jen došel, se vytrvale jako ke středu vracelo k námětu původnímu. Moje meditace nikdy nebyly příjemné a když blouznění skončilo, jeho podnět mi vůbec nezmizel z očí. Naopak, poutal nepřirozeně můj další zájem, tak příznačný pro celou chorobu. Zkrátka u mne se probuzené duševní síly projevovaly, jak už jsem řekl, soustředěním. Kdežto u ostatních snivců přemítáním. Má četba z té doby, třeba že duševních poruch přímo neprovokovala, přece jen svou uvolněností a nedůsledností do značné míry spolu vytvářela příznačné rysy nemoci. Vzpomínám si zvlášť na veledílo svatého Augustína Obec Boží a Tertuliánovo De Carne Christi. Po mnoho týdnů svého ničím neuspořádaného času jsem se marně mořil s výkladem tohoto paradoxního výroku z Tertuliánova díla. Zemřel syn Boží. Je to neuvěřitelné, neboť je to nemožné. A pohřbený vstal z mrtvých. Je to jisté, neboť je to nemožné. Jak vidět, podobal se můj rozum, jejíž srážili z rovnováhy jen nicotnosti, onomu ostrohu v moři, o němž vypráví Ptolemaios Hefestion. Ten útes vzdoroval náporům lidské zloby i rozběsněným vodám a větrům, ale chvěl se pod dotekem květu jménem Asfodel. Povrchnímu čtenáři se patrně zdá, že jsem v proměně duševního stavu Berenis, zaviněné onou nešťastnou chorobou, našel jistě četné podněty pro svou soustředěnost, úchylnou pozornost, jejíž povahu jsem se vám snažil objasnit, ale zdaleka tomu tak nebylo. V jasných okamžicích mé choroby mě její neštěstí opravdu rmoutilo. Z hlouby duše jsem se trápil nad zkázou jejího krásného, něžného života a často jsem s trpkostí přemýšlel o prapodivných příčinách toho nepochopitelně náhlého zvratu. Ale tyto úvahy neměly nic společného s mou chorobou, výlučnou vnímavostí. Mohly se za podobných okolností zrodit v hlavě kteréhokoliv smrtelníka. Má rozháraná mysl, věrna povaze své choroby, upínala se k méně důležitým, za to úděsnějším změnám v tělesném stavu Berenice. K tomu jedinečnému, zarážejícímu rozpadu její osobnosti.
V nejzářnějších dnech její nevyrovnatelné krásy se mi, to vím jistě, nemiloval. Ve své záhadné zvrácenosti jsem city nikdy neprožíval srdcem a vášně jsem vždy prožíval rozumem. Míhala se mi před očima v šedavém jitřním oparu, v hradbě stínů poledního lesa, v stichlé noční pracovně. Viděl jsem ji ne jako živou, dýšící Berenice, ale Berenice vysněnou. Ne jako hmotnou pozemskou bytost, ale jako abstraktní pojem této bytosti. Ne jako něco, co je možno obdivovat, ale co musím analyzovat. Ne jako předmět lásky, ale jako téma pro temné těkavé přemítání. Ale teď jsem se chvěl v její přítomnosti. Bledl jsem, když se ke mně blížila. S trpkou lítostí nad jejím zuboženým, zoufalým stavem jsem se rozpomínal, jak dlouho mne milovala, a v jedné nešťastné chvilce jsem jí slíbil manželství. Když už se svatba blížila, seděl jsem jednoho zimního odpoledne. Byl to jeden z těch mimořádně teplých, klidných a zamlžených dní, kterým se říkává kojné, krásné Alkyoné. Ve vnitřní části pracovny a myslel jsem, že tu jsem sám. Ale zvedl jsem oči a přede mnou stála Berenice. A nevím, co to bylo. Proč se obrys její postavy tak neurčitě chvěl? Byla to snad jen má vlastní vzrušená fantazie? Zamlžený vzduch? Šedé roucho, jež s ní splývalo? Nevím. Mlčela a já bych byl za nic na světě nepronesl slova. Kostmi mi projela ledový chlad. Zachvátila mne nesnesitelná úzkost. Duši zaplavila spalující zvědavost. Klesl jsem do křesla a bez dechu, bez hnutí zíral upřeně na její postavu. O běda, jak byla vyzáblá. Z dřívějších tahů nezbýval jediný stínek. Konečně jsem upřel planoucí oči na její tvář. Měla vysoké čelo, velmi bledé, podivně jasné, a přes ně spadaly kdysi uhlově černé, dnes pronikavě žluté prstence kadeří. Stínili prohlubně spánku a svou přízračností neledně kontrastovali s truchlivým vzezřením celé tváře. V očích nebylo života ani lesku. Zdálo se, že ani panenky v nich nejsou, a bez děky jsem uhnul jejich skelnému pohledu a zadíval se na tenké seschlé rty. Pootevřeli se. A v tomto tajemném úsměvu se před mýma očima zvolna odhalovaly zuby změněné Berenice. O bože, kéž bych je byl nikdy nespatřil. A nebo spatřiv je, kéž bych byl zemřel. Vyrušilo mne zavření dveří. Vzhlédl jsem. Sestřenka z pokoje odešla, ale z rozhárané kopky mého mozku... Běda. Neodešel a nikdo jej odtud nezažene. Úděsně bílý spektrální přelud jejich zubů. Nespatřil jsem na nich jedinou poskvrnku. Ani stínek na jejich sklovině, ani vroubek na jejich okrajích, a přece se mi za tu chvilinku jejího úsměvu vpálili do paměti. Viděl jsem je nyní dokonce zřetelněji, než jsem je viděl předtím. Zuby, zuby, zuby! Kam jsem jen pohlédl, všude byly, ve všech koutech, tak jasně, tak hmatatelně přede mnou. Dlouhé, úzké, nesmírně bílé, a kolem nich se vlnily bledé rty, jako při onom prvním strašlivém rozevření. Tehdy plně propukla má monománie. Marně jsem se bránil jejímu podivnému, podmanivému účinku. Z tisícerých pozemských věcí poutali mou mysl jen ty zuby. Posedle, zběsile jsem po nich toužil. Jediná jejich představa pohltila vše ostatní. Jakýkoliv jiný zájem, jen oni. Jedině oni se zjevovali před mým duševním zrakem a svou výlučnou jedinečností stali se podstatou mého duševního života. Bral jsem je pomyslně do ruky.
Prohlížel ze všech úhlů, v každém osvětlení, studoval jsem jejich vlastnosti. Hloubal o jejich zvláštnostech, blouznil nad jejich pravidelností. Dumal jsem o jejich proměně a zachvíl jsem se, když jsem jim ve své fantazii přiznával schopnost cítění a vnímání. A schopnost dokonce i bez pomoci rtů vyjadřovat myšlenky. O chůzi mademoiselle Salové řekl kdosi výstižně: Que tu se passe te de sentiment. Že všechny její kroky byly city. A já jsem upřímně věřil o zubech Berenice, k tu se dám ze té dezidé. Že všechny její zuby byly myšlenkami. Myšlenky! Dezidé! Ach ano, proto jsem po nich tak šílel. Cítil jsem, že se jich musím zmocnit, mám-li mít klid. Má-li se mi vrátit rozum. A tak mne zastihl večer. A pak přišla tma. Chvíli nade mnou prodlela a odešla. Vzešlo jitro. A již se znovu kupily mlhy druhé noci. A já jsem stále seděl bez hnutí v opuštěném pokoji. Stále pohroužen do meditací. Stále v strašlivé moci přízraku těch zubů. Přízraku, který se s pronikavou ohavnou zřetelností vznášel v proměnlivých světlech a stínech pokoje. Pak do mých snů dolehl výkřik hrůzy a děsu. A po chvilce se ozvaly vzrušené hlasy a mezi nimi tichý nářek zármutku či bolesti. Zvedl jsem se z křesla, otevřel dveře pracovny a spatřil jsem v předpokoji plačící služebnou, která mi oznámila, že Berenice již není mezi živými. Časně z rána ji stihl záchvat padoucnice. A nyní na sklonku večera je již připraven její hrob i všechno ostatní k jejímu pohřbení. Uvědomil jsem si, že sedím v knihovně a že zde opět sedím sám. Připadalo mi, jako bych znova procitl z jakéhosi zmateného a vzrušeného snu. Věděl jsem, že je půlnoc a dobře jsem si uvědomoval, že Berenice je od západu slunce pohřbena. Ale o truchlivé době, která mezi tím uplynula, jsem neměl určitou představu. Přece však vzpomínka na ni překypovala hrůzou. Hrůzou o to strašnější, že byla tak matná. A strachem o to úděsnějším, že byl tak zmatený. V knize mého života byla to ohavná stránka. Počmáraná ohavnými, mlhavými, hnusnými, nesrozumitelnými záznamy. Snažil jsem se ji rozluštit, avšak marně. Přitom mi v uších bez ustání zazníval ječivý, pronikavý výkřik ženského hlasu, jako duch již doznělého tónu. Něco jsem spáchal. Co to bylo? Zeptal jsem se sám sebe na hlas a šepotavé ozvěny pokoje mi odpovídaly. Co to bylo? Na stole vedle mne hořela lampa a blízko ní ležela malá skříňka. Nebylo na ní nic zvláštního. Vídal jsem ji už dříve. Patřila rodinnému lékaři. Jak se však octla zde na mém stole a proč jsem se zachvěl, když jsem na ní pohlédl? Nedovedl jsem si to vysvětlit.
Posléze jsem se zahleděl na otevřenou stránku knihy a na větu v ní, která byla podtržena. Byla to podivná, ale přitom prostá slova básníka Ibn Ziyáda. Dicebant mihi sodales, si sepulchrum amice visitarem, curas meas aliquantulum forelevatas. Proč mi ale při čtení těchto slov vstávaly vlasy na hlavě a krev mi tuhla v žilách? Na dveře pokoje pak někdo lehce zaklepal a po špičkách vyšel sluha, bledší než umrlec. Měl pohled šílený hrůzou a promlouval ke mně třaslavým, zastřeným, stichlým hlasem. Co říkal? Slyšel jsem jen úryvky vět. Říkal cosi o zoufalém výkřiku, který rozbouřil noční ticho. O tom, jak se zběhl celý dům, jak všichni šli za tím zvukem. Náhle hovořil s příšernou zřetelností. Šeptal mi o znesvěceném hrobu. O zohyzděném těle v rubáši. Těle, které dosud dýchalo, dosud se chvělo. Dosud žilo. Ukázal na mé šaty. Byly zablácené a skrvácené. Mlčel jsem. Uchopil měkce mou ruku. Byly v ní vyryty otisky lidských nehtů. Upozornil mne na jakýsi předmět opřený o stěnu. Chvíli jsem na něj civil. Byl to rýč. S výkřikem jsem skočil ke stolu a uchopil skříňku, která na něm ležela. Ale za boha jsem ji nemohl otevřít. A v rozechvění jsem ji pustil na zem. Rozlétla se na kousky a z ní s chřestivým lomozem vypadlo několik zubařských nástrojů. A mezi nimi se po celé podlaze roztrousilo 32 drobných bílých alabastrových korálků.